Železo s vámi lidi a se smrtonož a vítejte u dalšího videa. Já nevím, jak bych ho zrovna nazval. Koukněte se, tohodle jsme za ten rok dosáhli. Je to moc hezké, ale neubraním se pocitu, že by to mohlo být lepší, že jo? Abych mohl být lepší, mohlo by být schlídnutí lajků i odběratelů. Ale nejsem dokonalý, to nikdo, i když někteří k tomu mají mnohem blíž. Zkrátka, smažu svoje staré videa, na který nejsem moc hrdý, ty špatný, s hodně dislikama, ruším sérii World of Tanks. Nevím, jestli budu pokračovat s Minecraftem, možná ještě pár dílů bude, ale nevidím to jako budoucnost kanálu. Taky ten můj počítač mi nedá nikdy pokoj, promiňte. A dál. Smažu všechny svoje špatné videa. Tenhle kanál sdílím se svým kamarádem Dlouhasem. Taky tam má pár videí a já se mu do nich motat nebudu. Takže jestli si je chce smazat nebo je tam nechat, to je na něm. Takže jo. Smažu hodně špatných videí, třeba Smrtonož si hraje 1, což je úplná debilotina, ale zkoušel jsem si program, zkoušel jsem si stříhat, někde se to naučit musím. Takže jo, doufám, že příští rok bude tak krásný jako tenhle, ještě lepší, přeju vám všechno nejlepší do nového roku, což bude za chvíli, a jo. Ať vás provází železo.